Ahoj, vítám tě u dnešní vizualizace. Každý z nás si ve svém životě něco přeje. Ať už jsou to materiální věci, láska, lepší práce nebo celková psychická pohoda a naplnění. A právě dneska zaměříme tuhle vizualizaci na věci, které si právě ty nejvíc přeješ a které bys chtěl nebo chtěla přitáhnout do svého života. Pohodlně se usaď, polož si své dlaně na stehna nebo si klidně lehni a ruce slož vedle sebe nebo na břicho. Zkrátka tak, ať je ti pohodlně. Zhluboka se nadechni svým nosem a s výdechem procíť, jak se tvé tělo postupně víc a víc uvolňuje. Ještě jeden nádech a výdech. Cítíš právě teď někde ve svém těle napětí? Zamysli se nad tím. Navnímej a naskenuj svoje tělo. Kde se tohle napětí nachází? Soustřeď se na to místo a směřuj svůj dech do této oblasti. Hluboký nádech a pomalý výdech. Zaměřme se teď na to, co by si chtěl přitáhnout do svého života. Existují nějaké materiální věci, které máš právě teď na mysli? Je to vysněný dům, auto, nějaká konkrétní finanční částka nebo klidně jenom nějaká drobnost, po které už dlouho toužíš? Zaměř se na to. Představ si to. A buď co nejvíc konkrétní. Pokud je to dům, zkus si představit, jak vypadá. Je malý nebo velký, je přízemní nebo patrový, jakou má barvu fasády, jak vypadá uvnitř. Představ si, že vcházíš do chodby a procházíš místnost za místností a vizualizuj si jeho ideální podobu. A zaměř se na detaily. Pokud sníš o novém autě, buď opět co nejvíc konkrétní. Jaká je to značka, model, jakou má barvu laku a interiéru. Sedni si do něj. Chytni volant, pevně ho sevři. Jaký je to pocit? Představ si, jak voní novotou a raduj se upřímně z toho, že si to konečně dokázal. Jaké máš pocity? Máš radost, nadšení, hrdost? Procíť to. Existuje ve tvém životě nějaká částka, které bys chtěl dosáhnout? Kolik by to mělo být peněz? Zkus si představit, jak ti cinkne mobil s upozorněním. Otevřeš bankovní aplikace a na svém účtu máš přesně tuhle částku. Jaké emoce to v tobě probouzí?
Možná je to hrdost, že si to zvládl. Nebo je to radost z pokořeného milníku a dosáhnutí svého cíle. Co bys právě teď udělal, kdyby se to stalo realitou? S kým a jak bys to šel oslavit? Nadechni se. A pomalu vydechni. Právě teď se všechny tvé představy stávají realitou. Všechny tvé představy jsou teď daleko větší, jsou ti daleko bližší. Právě teď, v této vizualizaci, si to dokázal. Všechny tvé nezdary a obavy jsou už dávno minulostí. Všechno si to dokázal. Máš všechno, co si představuješ, máš všechno, po čem toužíš. Raduj se, klidně se usměj, nebo sevři ruce v pěst. Zvládl si to, buď na sebe hrdý. Užij si tento pocit, udělej ho větší, intenzivnější a prožij každou vteřinu. Jdi více a více do detailů, kde právě teď svůj úspěch prožíváš. Jsi uvnitř nebo venku, jaké je počasí, možná prší a kapky deště dopadají na tvou kůži. Nebo naopak je slunce a na tvůj obličej dopadají paprsky, které tě na něm hřejou. V jakém jsi prostředí? Kdo je okolo tebe? Prožij tenhle moment, jako bys tam skutečně právě teď byl. A prodýchej tuhle skutečnost. Nádech a výdech. Přesuňme se nyní na další oblast tvého života, na lásku. Představ si svoji vysněnou partnerku nebo partnera. Pokud už takovou osobu ve svém životě máš, tak si představ právě ji. Jak vypadá? Jaké má vlasy? Jaké má oči? Úsměv? Postavu? Usmívá se na tebe. Natahuje k tobě ruku a ty ji s radostí přijmeš. Kde se právě teď nacházíte? Jste doma? V přírodě? Nebo někde jinde? Co právě teď vidíš kolem sebe? Jak by si chtěl strávit tenhle den se svým stávajícím nebo novým partnerem? Půjdete do parku, na oběd, do kina? Zkus se zamyslet a představit si vaše ideální rande.
Jak se s tou osobou cítíš? Vnímej to hřejivé teplo jejich dlaní. Prožij svoji radost z dnešního dne, který máte jen a jen pro sebe. Procíť tu blízkost, po které tolik toužíš. Nadechni se a pomalu vydechni. Ponoř se hlouběji do svojí představy. Zaměř se na detaily. Jaké pocity prožíváš? Jaké vůně cítíš? Jaké slyšíš zvuky? Právě teď dáváš totiž vesmíru najevo, že jsi připravený tuhle osobu získat a prožít s ní tyhle nádherné okamžiky. Zůstaň ještě chvíli ponořený v tomto stavu vizualizace a začni vědomě dýchat. Vnímej svůj dech, jak nosem vchází dovnitř a pusou vychází ven. Jak se tvůj hrudník nebo břicho rozpíná s přicházejícím nádechem a jak se stahují s výdechem. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Pokračuj v dýchání a ve vnímání svýho dechu. Pomalu začni vnímat své končetiny. Zaměř se na konečky prstů na ruce a pomalu s nimi začni kmitat a pohybovat. Uvědom si svá chodidla, uvědom si svá lítka, stehna. A pomalu otevři své oči. Poděkuj sám sobě za dnešní vizualizaci a za to, že jsi věnoval tenhle čas a pozornost svým snům. Pokud se ti vizualizace líbila, budu rád za tvůj like nebo odběr a do komentáře mi můžeš napsat svoje pocity. Pokud bys chtěl udělat vlastní vizualizaci na nějaké konkrétní téma, v popisku najdeš můj e-mail, kam mi můžeš tvůj návrh poslat. Přeju úspěšný zbytek dne.